Crash the gate. Takže malý finále o finále B kategorie Cruiser. Já potřebuji s cílem vědět, kdo nám postoupil, ať si napíšeme postup předchozí kategorie. Finále B kategorie Cruiser, postup pro jedničku Radka Milníčka, Honza Šrámek, je tam taky 15, to je Michal Konečný s 50. Nám jede Míra Zámečník, no a s 50. jede nám Míra proto, že včera, jak mi říkal, oslavil 50. narozeniny, takže Mírovi prosím, zatleskejte. Míra Zámečník, matador kategorie Cruiser, velký potlesk, Míro.